Tento muž si nasadil speciální brýle a zjistil, že náš svět je zamořen mimozemšťany vydávajícími se za lidi. Zjistěte, zda se mu podaří zachránit planetu z naší rekapitulace filmu Oni žijí. Muž s velkým batohem přechází přes vlakové koleje a pak se toulá ulicemi Los Angeles. Jmenuje se John Neida. Přichází na úřad práce, aby se našel práci, ale prý mu nemají co nabídnout. Neida jde smutně po ulici a vidí šíleného kazatele, který vykřikuje o celosvětovém spiknutí a nějakých mimozemšťanech, kteří ovládli všechny lidi. Tuto zprávu však zavrhne a odejde, když si všimne, že se blíží policie. Večer sedí venku a dívá se na televizi přes okno něčího bytu. Zdá se, že je nejen bez práce, ale také bez domova. Ráno přijde muž na stavbu a říká, že potřebuje práci. Stavební dělníci souhlasí a přijmou ho do svého týmu. Neida se okamžitě chopí lopaty a snaží se ze všech sil. Teď, když má práci, zbývá už jen problém s ubytováním. A i tady má náš hrdina štěstí. K Neidovi přistoupí stavební dělník tmavé pleti jménem Frank a řekne mu, že mu může ukázat místo na spaní. Vezme Neidu do místní chudinské čtvrti, kde žijí chudí lidé. Tam najde alespoň střechu nad hlavou a teplé jídlo. Lidé stojí frontu na jídlo. Při obědě Frank Neidovi vypráví, že ho propustili z továrny a že se přestěhoval z Detroitu, aby uživil rodinu. Muž říká, že tu všichni hrajou bláznivou hru s názvem Zkus přežít. Večer obyvatelé chudinské čtvrti poslouchají hudbu, sedí u ohně a sledují televizi, ve které běží reklama na umělé nehty. Náhle někdo nabourá televizní signál a objeví se tu podivný muž, který opakuje slova pouličního kazatele. Mimozemšťané se chopili moci, vmísili se do davu a hypnotizují obyčejné lidi. Diváci jsou podrážděni, sledování reklamy bavilo víc, než dozvídat se teorii světového spiknutí. Krátce po nabourání zahlédne Neida na ulici stejného kazatele. Snaží se o kazatele něco zjistit, ale nikdo si ničeho podezřelého nevšimne. Do televize se opět někdo nabourá, což lidi opět rozčílí. Vidíme muže, který běží ke kostelu a Neida ho sleduje. Slyší zpěv kostelního sboru a nahlíží dovnitř. Najde tam spoustu krabic a velmi podivné vybavení jako v laboratoři. Na stěně si všimne nápisu Oni žijí, my spíme. Náš hrdina si uvědomí, že sborový zpěv je nahrán na magnetofon. Kostel je plný lidí, kteří se stěžují, že jejich signál je neustále blokován. Potřebují nové způsoby, jak světu sdělit pravdu. Neida je spatřen a tak uteče dřív, než se stihne něco dozvědět. Lidé na ulici sdílejí zvěsti o konci světa. Oblohou prolétá vrtulník a muži v kostele se na něj dívají přes sluneční brýle. Neida požádá jednoho muže o dalekohled. Vidí, jak z kostela vynášejí krabice. Frank k němu přijde a zeptá se, co se děje. Neida mu vypráví o tom, co viděl v kostele, ale Frank mu řekne, aby na to zapomněl. Neidu to však velmi zajímá a pokračuje v pozorování i v noci. Nad kostelem se objeví stejný vrtulník a okamžitě začnou z budovy vybíhat lidé a odjíždět auta. Do okolí přijíždí spousta policejních aut. Jsou plná lidí v uniformách a se zbraněmi v rukou. Vypadá to, že se chystají vtrhnout do kostela. Lidé to sledují s obavami a zájmem. Pak vidíme vojenské stroje, které začnou ničit celou čtvrť. Rozbíjí dodávky a stany a lidé se snaží protestovat, ale policisté se štíty je odhánějí. Věci obyvatel jsou rozházeny po celé ulici a dochází k hromadným bitkám, ale síly nejsou vyrovnané a lidé před policií utíkají. Neida si všimne, že policie chytila několik mužů, které viděl v kostele a nyní je mlátí. Náš hrdina zahlédne jednoho ze svých sousedů, jak se schovává v koutě, podá mu ruku a odvede ho sebou. Utíkají před policií a schovávají se v nějakém domě. Uvnitř už je několik obyvatel čtvrti, včetně Franka. Je ráno a my vidíme následky policejního útoku. Lidé sbírají zbytky svých věcí a pokračují ve sledování televize. Neida si se zájmem prohlíží kostel. Vypadá to, že se ho někdo pokusil zapálit. Vejde dovnitř a vidí, že i tady je všechno rozházené a rozbité. Vzpomene si, že minule viděl ve zdi úkryt a vykopne jednu z desek. Tam najde lepenkovou krabici a vynese ji ven. Neida vejde do špinavé opuštěné uličky, schová se u popelnic a krabici otevře. Uvnitř je spousta slunečních brýlí. Vezme tedy jedny sluneční brýle a schová krabici do popelnice. Neida vyjde ven a nasadí si jedny sluneční brýle. Všimne si, že na všech billboardech a letácích, v časopisech a knihách jsou ve skutečnosti ukryta sugestivní hesla. Poslouchej, konzumuj, vezmi se a rozmnožuj se, nemysli, sleduj televizi a spi. Ale to ještě není to nejhorší. Neida zjišťuje, že ne všichni obyvatelé LA jsou lidé. Někteří z nich jsou mimozemšťané s tvářemi podobnými lepkám. Bez brýlí vypadají normálně, ale s brýlemi už tolik ne. Také na všech bankovkách je ve skutečnosti napsáno, tohle je váš bůh.
Kromě toho všichni obyvatelé dostávají rádiový signál, který volá spy, spy, spy. Šokovaný Nejda vidí další a další mimozemšťany s obličeji ve tvaru lebek. Vejde do obchodu, který je také plný mimozemšťanů. Mimochodem, jeden z hlavních úředníků se ukáže být také mimozemšťanem. Do Nejdy nechtěně strčí jedna zákaznice. I ona je mimozemšťanka. Muž se chová hrubě a uráží. Nazývá ženu strašidelnou zrůdou. Zakopne o květináče a upadne. A mimozemšťanka, která si uvědomí, že byla odhalena, okamžitě přivolá své nespokojené soukmenovce. K Nejdovi se přiblíží dav mimozemšťanů a muž z obchodu uteče. Vynadá jiné mimozemšťance a přirovná ji k praseti, načež ho zadrží policie. Jenže tito policisté jsou také mimozemšťané. Chtějí našeho hrdinu odvést na nějaké klidné místo, ale on náhle policisty napadne, sebere jim zbraně a mimozemšťany připraví o život. Dobrou zprávou je, že nejsou nesmrtelní. Nejda si z policejního auta bere brokovnice a míří do banky. Tam je spousta mimozemšťanů. Začne přestřelku a vyčistí planetu od několika dalších mimozemšťanů. Jeden z nich však v jednu chvíli prostě zmizí. Nejdu to rozčílí, přichází policie a tak je náš hrdina nucen utéct. Vidí, že na něj míří dron, ale podaří se mu ho zničit výstřelem z brokovnice. Všimne si policisty, který je skutečnou osobou, takže mu Nejda neublíží. V další scéně vidíme na parkovišti mladou ženu. Je na cestě ke svému autu, ale Nejda ji dostihne a vezme ji jako rukojmí. Náš hrdina ji donutí, aby ho odvezla v jeho autě. A ano, tato žena naštěstí není mimozemšťan. Poslechne rozkaz muže se zbraní a odveze ho ke svému domu. Sousedé jí mávají na pozdrav, aniž by si všimli něčeho podezřelého. Uvnitř domu se Nejda vyčerpaně zhroutí na podlahu a vypráví ženě, co viděl přes ty podivné brýle. Ona předstírá, že mu věří, ale ve skutečnosti si myslí, že je blázen. Kvůli účinkům brýlí se Nejda cítí strašně slabý a málem usne hned vedle gauče. Žena si nalije sklenku vína a řekne, že se jmenuje Holly a je asistentkou režie. Když se dozví, že žena pracuje v televizi, Nejda se lekne a běží k fyzické televizi. Holly využije příležitost, omráčí ho a schodí z balkónu. Žena zavolá policii a v tu chvíli najde brýle, které tu Nejda nechal. Sám Nejda se snaží z jejího domu utéct. Po pádu cítí velkou bolest, ale musí se jít zachránit, než přijedou policisté. Je velmi zeslábý a schová se v nějakém slamu. Druhý den přijede Nejda na staveniště a požádá svého přítele Franka, aby s ním šel pro brýle a zjistil celou pravdu. Frank se však už doslechl o tom, co Nejda udělal v bance, a tak rázně odmítá. Náš hrdina se vydává na místo, kde nechal krabici. Sám. Je tu však problém. Už přijelo popelářské auto a pozbíralo odpadky. Nejda otevře zadní část a skočí dovnitř. Mezi hromadou harampádí najde tu správnou krabici a vezme z ní nové brýle. V tu chvíli se však popelářské auto rozjede a Nejda vypadne ven spolu s horou odpadků. V tu chvíli se v uličce objeví Frank a dá našemu hrdinovi část peněz, které si vydělal na stavbě. Nejda ho přemlouvá, aby si nasadil brýle, ale Frank nechce mít žádné problémy. Nejda se pak snaží brýle svému příteli vnutit. V důsledku toho se pustí do prudké hádky. Muži se ohánějí pěstmi a házejí jeden druhého na zem. Po sérii úderů Frank brýle odhodí a odchází, ale Nejda ho dohoní a znovu ho schodí na zem. Vzájemně se bijí holemi a dokonce někomu rozbíjí auto. Brzy jsou oba úplně zmláceni. Nakonec Nejda nasadí Frankovi brýle a jeho kamarád konečně vidí mimozemšťany. Mimozemšťané si však všimnou, že byli odhaleni, a tak se přátelé rozhodnou zůstat na chvíli v hotelu. Frank se podívá z okna a uvidí skutečné nápisy na billboardech. Intenzivně ho rozbolí hlava, je nervózní a neví, co by teď měli dělat. O několik dní později navštíví Nejdu a Franka muž jménem Gilbert. Řekne jim, že nejsou jediní, kdo vidí mimozemšťany. Gilbert je pozve na setkání probuzených. Pozdě večer se Nejda a Frank vydají na správné místo. Na prahu je přivítá vousatý muž se zbraní. Uvnitř je malá skupinka lidí. Naši hrdinové dostanou kontaktní čočky, které také dokáží ukázat pravdu, jenže méně zatěžují mozek. Na schůzce se Nejda a Frank dozvídají, že mimozemšťané jsou takový mazaní podnikatelé, kteří chtějí od lidí levně koupit půdu. Využívají lidské zdroje a dokonce mění zemské klima. Našim hrdinům jsou ukázány mimozemské hodinky, pomocí kterých mohou poslouchat jejich jednání. Také díky těmto hodinkám mohou mimozemšťané zmizet. Všichni lidé dostanou zbraně a jsou přivítáni v takzvaném povstaleckém oddíle. Pár pistolí a tucet granátů však zjevně nestačí. Nejdůležitější je vypnout rádiový signál mimozemšťanů. Nejda si na schůzce všimne Holly, což ho potěší.
Náhle na všechny zaútočí mimozemšťané a zapojí se do přestřelky. Mimozemšťané připraví o život mnoho lidí, ale Nadeovi, Frankovi a Holly se podaří uniknout. Frankovi se podaří vzít jedny z hodinek mimozemšťanů sebou. Aktivuje je, vytvoří portál a spolu s Nadeou do něj skočí a uniknou pro následování. Muži skončí v podzemní základně mimozemšťanů. Tam najdou velký sál, ve kterém společně hodují mimozemšťané a lidé, kteří přešli na jejich stranu. Osloví je Drifter, který nyní pracuje pro mimozemšťany. Myslí si, že Nada a Frank byli také naverbováni. Drifter se chlubí, že mu mimozemšťané zajistili pěkný život. Ukáže se, že mimozemšťané přišli z Andromedy a nyní mohou volně cestovat tam a zpět. Drifter jim ukáže zařízení mimozemšťanů, odkud vysílají své satelitní signály. Nada vyhrožuje Drifterovi pistolí a požaduje vědět, kde se nachází satelitní anténa mimozemšťanů. Ukáže se, že je na střeše. Nada a Frank se probojují do televizního centra, připraví o život další tucet mimozemšťanů a snaží se vylézt na střechu. Na každém kroku musí bojovat se speciálními jednotkami. V jedné z chodeb Nada najde Holly a vezme ji sebou. Společně vylezou na střechu. Z Holly se však vyklube kolaborantka z mimozemšťany a Franka zabije. Ohrožuje zbraní i Nadu, ale ten stihne vystřelit jako první. Poté se objeví policejní vrtulník a mimozemšťané na palubě přikážou Nadeovi, aby se vzdal. Ale ten místo toho několika výstřely zničí vysílací anténu. Bohužel policisté střílejí také a Nada padá na střechu. Vidí, jak anténa hoří a ukazuje vrtulníku prostředníček. Signál zmizí a všichni na zemi teď vidí mimozemšťany, což znamená, že naše planeta má šanci na záchranu. Pokud nejste mimozemšťan, stiskněte tlačítko like. Sledovali jste kanál Movie Kocour. Mějte se.